Ahoj děti, jsme na straně, která je nadepsaná jedná prázdný kruh a pokračujeme druhým cvičením. Na začátku práce se cvičením si vždycky přečteme zadání. Tak se do toho puste. Tak, pro kontrolu ještě jednou já. Povídej, nebo také říkej počítej a napiš kolečka. Tak povídání. První úkol, o čem budeme povídat? Tady o tom obrázku. No a co nás bude zajímat? Budou nás zajímat počty, počítání těchhle těch osob, zvířat a věcí. Tak já se podívám tady na tu holčičku. Najdu ji na obrázku. Tady a mám počítat, tak kolik těch holčiček tady je? Je tady jenom jedna. Takže, takže já napíšu, nakreslím jedno kolečko. Tak. Dál se dívám po klukovi. Ten je tady, stojí na přechodu, protože svítí červená. Takže je také jenom jeden. Takže jeden kluk, jedno kolečko. A ten semafor, ten mám také spočítat, takže ten je tady taky jenom jeden. Jeden semafor, jedno kolečko. Zkuste se podívat sami po stromu, psovi a autu. Spočítejte a napište odpovídající počet koleček. Na chvilku si přerušte video, no a potom si porovnáme řešení. Tak kolik stromů jste našli? Tady jenom tenhle ten jeden, že jo? Takže jedno kolečko. Jeden strom, jedno kolečko. Pes. Tady. Možná, že se kouká dozadu ještě po nějakém jiném psovi, ale tady na obrázku je jenom jeden. Jeden pes, jedno kolečko. No a auto, tak to tady je také jenom jedno. Jedno auto, jedno kolečko. Tohle je moje řešení, ale ještě se podíváme na to řešení. Tady, ano, všude, Jenom jedno kolečko, protože ty obrázky jsou na tom velkém obrázku jenom jednou. Takže bezvadně počítáme do jedné.